Ty vole, někdo to byl. Voláme někdo? Co? No? Jo, je tam, já jsem viděl. Chrám mě zprava, jo, teď. Tohle do té chodby a podejít si všechny. Hej, můžem. Ale někdo tu musí zůstat. Tak vy dva si zůstanete, ne? Jo. A my budeš s náma, ne, Hideo? Hej, tak jo. A oni dva si zůstanou. Dobré, jo, uděláme to tak. Ale dávej si pozor, hlídej tu levou stranu. Tady vůbec nechoď, tě potom nikdo nebude skryt zprava, jo. Zůstaň tady na tady tom místě a chrání levou stranu. Jo, a ty tady zůstaň, počkej, my dva půjdeme jenom? A ještě s ním. Dobré, tak my jdeme, jo. Počkej, já si odmontuju tlumič, protože... A kdyby něco, tak živí kontakt a já budu vědět, že se mám vrátit zpátky, jo. Dobře. Moment ještě. Vylezl čurák jeden. Tak, můžeme jít. Super, krátké. Tak běžte, já vás chráním. 3, 2, 1, teď. Běžte, už běžte. Běž. Pozor. Hej, já bych to šel z té druhé strany asi. Než tady to podlízat. Co vy na to? Velká hloubka. Kde tam? Jo, tady jsme vedle. No tak tam nejdem. No, to zavalené. Takže jdeme zpátky. Pojď. Dobré? Kde? A nejdem dopředu? Já bych postoupil jednu budovu dál. Jo. Tam nevím, Hej, tam je. ty, jsou tam naši vepředu? Tam vpravo je jich nás 6. Jo. Otevřu to. Ne, moment. Když my se dostaneme tady do toho vchodu na tuhle budovu, objedu dál, tak vystřelíme všechny. Tu musíme se dostat po jednu. Hej, ty chraň tady tu budovu, jo? Dívej se podá rovně. My se chceme dostat tam na tu druhou budovu, tak jdeme, pojďme. Jo, já myslím, že jo, tak běžte, vás chráním. Kurva! Jo, jsou tam naši. Jo, pojďme.
Je tam je ten, vole, ten černý. Si chci dostat. Hej, tam je někdo? Jak to tu vypadá? Tu máme zajištění a tam jsou. Kde? Tu máme toho místo zajištění a tam jsou tam pochodby. Jo, vím, kde. Dobré. Hej, pojďme. A venku je jeden. Já vím. Takový ten černý policaj, ne? Jo. Tu FF to musím. Jo. Já jdu kupnu a budu dobrý. Hej, můžeme se dostat do té budovy před... Co, je tam někdo? Možná tam někdo obvíku. Chceš ten periskop? Jo. Máte periskop. Ty se tam nejde. No musíš se... Ale ty se díváš tam, musíš. Aha, kurva, jak to mám udělat, vole? Dívej se, počkej, ještě můžeš... Jo, otočit to. Ale bude to vzhůru nohama všechno, Jo, nevadí. Jo. A když tak si to vytáhni, kdyby. To je dobrá, hej. Je tam někdo? Hej, nikoho nevidím. Hej, tak dostaneme se do té vedlejší budovy, jo? Uděláme krycí palbu. Já nemám kuličky moc, takže já asi půjdu do té budovy. A taky půjdu. Tak nás někdo musí kryt. Ty a ty. Jo, budete nás kryt, jo? Tak uděláme krycí palbu, jo? Na 1, 2, 3. Jo? A my jdeme 3. 3. Kde? Hoď tam dávku. Nevidím ho. Jo, tak jdeme, jo? 3, 2, 1, teď. Dávka. Pozor, zprava. Hned pokryjte trojku a tam nikdo nemůže, jo? To je pocházel. 3, 2, 1, teď. Jak to? Konec hry? Tam je? Tak konec hry, jo? Konec! Konec! A to je? Máme jít na resp. Ale tam ne? Tam se vždycky dělí, ne? Jo, vlastně tak jdeme. No, když to někdo umí organizovat, to dá se fajně vyčistit. Ale dobře jsme to udělali, že jsme se tam dostali. Ale příště si budeme dávat větší pozornost zprava, z těch oken. Na to jsem zapomněl. Jo? By nás mohli dostat taky. Dobrý máte všechno, ne? Palec, to je dobrá věc. Fajně tady. Vyzkoušeli tu taktiku, co máme. Tady nikdo nechodí. Jo, tady jsme už. Jo, dobře jsme to udělali. Nebylo to profesionální, ale bylo to dobré. Budeme furt spolu, jo? Jo. Ty máš tu kameru, že, ty vole? Hej, to budeme využívat, vole. Teď je, To musíme před chvíli jsme to mohli využít. A jo, to je, ty vole. Hoď mi to do toho. Zprava, zleva, to mám dělat. Já jsem si lehnul, Ty tam vykoukal, říkám běž, já tě budu kryt. Asi mi to vzalo vyběhnout do prdele. Já jsem si lehnul do hromu.